Ahoj, takže dneska bych vám chtěla přiblížit trošku svoje dětství, nebo teda to, co se dělo po tom znásilnění, přesněji po tom zneužití, ať dodržujeme správnou terminologii. Věřím, že se v tom někdo najde, nebo v tom najde chování spolužáka. Každopádně tohle to už jsou opravdu hodně osobní věci. Ale já mám přesto dojem, že mluvit o tom obecně a neosobně to nepomáhá. To nic nezmění a člověk se s tím těžko stotožní a těžko si pak řekne, aha, tak to jsem já, nebo to mi něco připomíná a těžko to pak začne řešit, když by poslouchal takový ty řečičky, že dítě může mít tohlensto a tamhlensto a může se stát, že je tohlensto a tamhlensto. Takže vám takhle teďka asi ve dvou videích nastíním to, co se se mnou teda jako dělo potom. A ať víte, a v tu chvíli už o mě budete vědět asi úplně všechno, takže je to trošičku děsivý. Ale když to pomůže, tak i kdyby to pomohlo jedný, tak mi to za to asi stojí. Takže já bych začala asi těma krátkýma vlasama, protože na to se mě docela ptáte i jako obecně, jestli jsem někdy měla dlouhý vlasy a proč jsem si vlastně nechala ostříhat, tak teď vám tak trošičku asi může dojít, protože a kdy jsem si nechala ostříhat. Každopádně úplně nechci říct, že po tom, co mě teda zneužili, takže najednou prostě bum a já bych si řekla, že prostě musím mít krátký vlasy. Já si myslím, že mě to tak nějak jako lákalo už od malička, protože jsem jakoby vyrůstala mezi klukama, mám bráchu a 4 bratrance. 5 bratranců vlastně, takže jsem vlastně byla fakt žádnou sestřenici, nebo jako takhle, no vlastně žádnou sestřenici, takže jsem vlastně opravdu okolo sebe měla samý chlapy a víc mě to s nima bavilo, víc prostě jsme si hráli, že jo, a víc mě to k ním táhlo, takže k tomu nějak ty krátký vlastně dejme tomu i patřej, nebo nevím, jak to říct. Každopádně jsem si teda potom, jsem opravdu jako mamku přesvědčila, že teda si chci nechat ostříhat a nebylo to nic úplně dobrýho, bylo to fakt špatný nápad. Já jsem vypadala fakt jako kluk. A to jako opravdu kluk. Žádný, že bych to měla jako hezky sestříhaný na holčičku, ono to možná bylo hezky ostříhaný na holčičku, jenomže by si s tím ta holčička musela něco dělat. A ono, když vám je 10, 11, nevím přesně, kdy k tomu ostříhání došlo, a tak prostě nechcete si ráno gelovat vlasy do školy, nebo vůbec ani nevíte jak. A já jsem vypadala jako kluk. Což k tomu mám takovou dobrou historku, když jsem chodila do něčeho jako scout, tak tam to se jmenovalo pterodaktyl. A měli jsme takové vycházky. No a jedna ta vycházka byla napříč jako několika oddílama, nebo bylo tam prostě jakoby spousta jako cizích lidí. A já jsem tak nějak jako šla sama, povídala jsem se s těma vedoucíma, protože já jsem byla prostě vždycky hrozně chytrá a potřebovala jsem jako to všem dokázat, že jako se dokážu bavit s dospělejma, že přesně jako všemu rozumím hrozně. A myslím si, že možná v té době už jsem nebyla ani tak otravná, jako když jsem byla malá, ale to je jedno. Pointa je, že pak jsem se nějak jako zdálela. A narazila jsem na jako skupinku, já ani nevím, jestli to byly holky nebo kluci, myslím si, že možná půl na půl. A ty se mě ptali jako, jestli jsem holka nebo kluk. A já prostě první, co mě napadlo, tak jsem jim říkala, že jsem Milan. A přišlo mi to sranda, ale je to takový zvláštní, že vás napadne jako představit se jako kluk, když jste holka. Ale prostě jsem to tak nějak celou tu vycházku dotáhla až do konce s tím, že jsem Milan, na konci se teda ukázalo, že jsem Jana a jako bylo to ještě trapnější, že jo, protože to nebylo žádný takový to ona je holka, ale bylo to tyba, protože řekla, že je Milan. Bylo to trapný, ale takhle se na to vzpomínám a mrzí mě to. Nebo mrzí mě to, tak já tady ty vzpomínky prostě v sobě mám a vždycky, když se mě někde vybaví, tak je to takový, je to prostě, jsou to nepříjemné vzpomínky. Nevím proč, jako já jsem se snažím se fakt nedávat nálepky, ale tady to jsou prostě nepříjemné vzpomínky. No a abych to tak nějak jako asi pojmenovala, tak já jsem najednou zjistila, že holky jsou vlastně hloupí a blbí a strašně slabí a já, že vlastně jako nechci taková bejt.
Ale tady ten celý proces byl absolutně podvědomý. Já to nebylo žádný, že bych si řekla tak a já chci být kluk a budu se chovat jako kluk a prostě budu kluk. To právě vůbec ne. Já jsem chtěla být oblíbená, chtěla jsem být princezna, chtěla jsem být prostě krásná holka, o kterou budou mít kluci zájem. Což teďka už mluvím o nějakých 12-13 letech, jo? V 10 letech mi to myslím bylo celý úplně u zádi. Jestli budu mít kluky, nebudu mít kluky. Asi mě to tak podvědomě to ty holky k tomu vždycky táhne. Ale já můžu, tady to soudím fakt, dejme tomu z těch deníčku, kde prostě žádný povídání o klukách není, v tady tom věku. A tak nějak ze vzpomínek, ale mě vždycky fascinuje, že někdo napíše, že přesně, no, když mi bylo 12, tak jsme byli tam a tam, udělali jsme tohle a tohle, máma mi řekla tohle a tohle, tak a přitom to nejsou třeba ty úplně jako ústřední vzpomínky, že to jsou takový ty dokreslující a já vždycky na to zírám, říkám, ty bláho, já pořádně nevím, co jsem dělala před rokem, nebo jestli jsem, co jsem řešila s mamkou a když mi teďka... Když mi teďka se někdo jako z očí do očí jako vyjádří k tomu, co si o tady to myslí. A já jsem z toho byla úplně v šoku teďka zrovna po poslední jako takovýhle diskuzi. A už za 10 minut jsem nedokázala přesně říct, co mi řekl. A strašně mě to mrzelo, jsem chtěla mít u sebe nahrávání v tu chvíli, abych si přesně pamatovala ty slova, prostě ten názor. A pak najednou to bylo taky to, no on řekl něco tak jako... A nedokázala jsem si vzpomenout přesně na tu formulaci, takže... Takže já takovýhle vzpomínky úplně přesný doslovný jako z 12-13 let nemám, protože mi to asi nepřišlo podstatný v té době se to nějak jako ukládat a zapamatovávat. Každopádně jsem prostě se ve mně rvaly tyhle ty dvě myšlenky, to, že holky jsou prostě slabý, že holky jsou blbý a že já prostě nechci být blbá holka, takže prostě budu vlastně tak trošičku jako podvědomě kluk. A zároveň jsem hrozně chtěla být oblíbená holka v partě a mít kluka a takhle. Takže to byly takový fakt jako dvě jáji, prostě já a já. To je úplně hustý, co? Tyjo, prostě já a je to já a já. To je jedno. Prostě jako by rvali se ve mně fakt jako dva lidi a byl to fakt jako absolutně podvědomý boj a pro mě to bylo absolutně devastující, protože ani jeden nevyhrával, vždycky vyhrál jeden, pak druhej a to okolí podle mě si nemohlo vybrat, nebo nemělo šanci jako poznat, kdo je teďka ve hře a jestli teďka je to ta prostě holčina, která si chce dostat do party, nebo ta holčina, který je vlastně nějaká parta úplně uprdele, protože to nepotřebuje. Takže tohle to bylo dost těžký, o tom se budu bavit až posléze, o tom, co tohle to jakoby způsobovalo. Každopádně chci říct, že takový to, že když je holka zneužitá nebo znásilněná, tak v tu chvíli, nebo takhle se nám to vlastně podle mě předestíly hrozně filmy, že jakoby přestane o sebe úplně pečovat a snaží se být ošklivá, snaží se prostě co nejvíc, aby nebyla přitažlivá a právě jako sebe poškozuje, aby byla ještě ošklivější, tak ano, to se děje, ale třeba já nejsem ten případ. Já jsem o sebe vůbec nepečovala, protože mi to bylo úplně jedno, protože jsem tomu nerozuměla, nechtěla jsem tomu rozumět, to prostě kluci tomu nerozumějí, že jo, a to bohužel u mě přetrvává víceméně doteď, kdy já fakt jako se nevyznám v kosmetice. Neumím si pořádně upravovat vlasy, a což je u těch krátkých docela problém. A s oblečením mě jako pomáhá David. A normálně teďka jsem si poprvé koupila boty, aby se mi hodily ke kabelce. Poprvé v životě v 25 letech, protože vždycky to bylo random, co se mi líbilo a pak jsem doma zjistila, že nemám prostě co k čemu nosit, že to bylo úplně zbytečný. Takže teďka poprvé v životě jsem něco takhle sladila už při nákupu. Takže a v té době mi to bylo úplně všechno jedno, jako to frčily prostě linky různě a já když jsem zase byla na koni, ta princeznovská já tak jsem se třeba koupila u Vietnamců prostě nějaký linky, protože bych za to nedala nějaký peníze. Vůbec jsem za to nechtěla dávat ty peníze, takže jako, ale musela jsem to mít, že jo, protože v té době se to jako nosilo. Ale že bych si nějak zjišťovala, jak si to mám nakreslit, nebo tak já byla prostě chytrá a splnila jsem to, že to teda jako nosím a tím to pro mě haslo. Vůbec mě to nezajímalo, nechtěla jsem se o to zajímat a... Přisuzovala bych tomu to, že jsem jakoby se vykašlala na sebe, protože jsem se cítila, že prostě musím být ošklivá, nebo že se to celý stalo, protože jsem byla asi jako hezká holka, tak teďka budu ošklivá, už se mi to nikdy nestane. To jako můj případ nebyl, vím, že se to děje, ale nemyslím si, že by se to tak dělo vždycky, protože mně se to třeba tak jako nestalo. Můžu být absolutní výjimka, ale mně se to nestalo.
Já jsem prostě se na úplně jakoby sebe cíleně nekašlala. Já jsem na sebe kašlala kvůli tomu, že kluci se o sebe nestarají. Je to prostě zvláštní tohle stanu. Každopádně, pak pro mě byl docela velký konflikt, kdy já jsem vlastně vyhrála soutěž za to, jak jsem napsala básničku, až jela jsem takzvaný jako sový tábor, to je jedno. A tam jsem byla ve stanu s, jak to říct, prostě s Pipinou. Tam jsem byla s absolutní jako nafrněnou holkou ve stanu, kdy tam prostě všude lezly brouci, bylo to hrozný, já prostě jsem taky jako docela fajnovka a tohle bylo fakt strašný. No a ona najednou mě jako zasvěcovala do toho světa holek a vysvětlovala mi, jak vlastně funguje make-up, jak si musíš jako make-up dávat na modřiny, že jo, protože prostě holky nemají modřiny, to se prostě nenosí a žádným klukům se to nelíbí a to prostě ne a make-up a jak prostě poznat, až nejhorší je, když má holka špatný make-up a špatnou barvu a takhle a to, já nevím, jestli by bylo třeba 13, nevím. Každopádně, takže já jsem najednou jakoby byla vystavená tady tomu živlu a docela jsem jí hltala, protože ona měla takový náboj, že mě úplně strhla. A já jsem si říkala, že tyjo, tak jo, tak takhle se musím chovat a jasně, tak takhle to je jasný. Protože tam bylo jakoby spousta kluků, možná tam bylo snad i víc kluků než holek, tak si pamatuju, že jednou byla nějaká, já nevím, jsme prostě taková ta taškařice dětská, nebo dětská mladistva. No a nějak jsme se přetahovali, nebo prostě uprostřed toho tábora na place, si jakoby bylo takový to pošťuchování. No a ženský úděl je být jako pošťuchovaná a dělat takový to ne, nech mě, ne, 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 ne. Víte co, prostě to ví každá, to tam jsou takový to jako, že jako strašně, strašně chce, aby se o ní tahali, nebo aby ji pošťuchovali, ale musí dělat takovou tu zagorku, taky to ne, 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 ne. Prostě nech mě být a tahej mě. Rozumíme si. No a já jsem tohle z tu hru nepochopila. Ahoj, modlo. No, čau. Já jsem tuhle hru nepochopila, a protože jsem to tak nějak asi neměla v kódu. A já jsem vlastně stála na straně těch kluků a ty holky jsem docela jako docela rasila, protože jsem tu hru prostě nepochopila. Takže si pamatuju, jak na mě ta moje spolubydlící začala strašně řvát, že jsem kráva a jak se to chovám, že se chovám jako kluk. A úplně mě tam prostě zjebala na dvě doby. A já se doteďka pamatuju, kdyby se na to koukala ze třetí osoby, jak tam stojím a úplně zadechaná se jako usmívám a úplně to vnitřně splachuju všechny tady ty keci a úplně... A pak takový to jako... A uvnitř jsem brečela, protože jsem prostě nechápala, co se to děje. Protože já jsem všechno udělala správně, tak jak se má. A bylo to špatně. A fakt si do teďka pamatuju to prostě to zjištění, že prostě tomu nerozumím, tomuhle světu. Že nechápu, co se ode mě chce a že se v tady tom neumím pohybovat a že nevím, co mám dělat. A že jsem vlastně nezapadám. Absolutně, že jsem prostě nezapadám. A bylo to hrozný a pak byla diskotéka, já jsem tam samozřejmě strašně zabouchla asi do po 5 let staršího kluka, byl krásný a tancovala tam samozřejmě s holkama, který byly jeho věku, já znám brečela, protože jsem měla zlomený srdce. A to bylo, to třeba na tady to vzpomínám hrozně ráda, protože to bylo skvělý, to byla taková ta první zmařená láska, úplně absurdní. No a každopádně tady ten můj jako rozpolcený svět se se mnou táhnul vlastně pořád potom, protože já jsem to prostě pořád nedokázala jako pochopit moje místo ve světě nebo tak. Takže tohle jsou takový jako dva vypíchnutelné zážitky z toho jako z toho mýho boje mezi princeznou a chlapečkem. No teďka bych tak nějak přeskočila, jsem nejdřív chtěla mluvit jako o přecitlivělosti a takový extrémní empatii, ale přeskočím trošku jinak a budu mluvit o šikaně, protože ta šikana, takhle když jsem vám to uvedla, tak já si myslím, že byla taková úplně logická, protože ty děcka prostě nevěděly, jak se ke mně mají chovat, nebo já jsem tam prostě nezapadala a vůbec jako neměla jsem důvod tam nezapadat, protože jako byla jsem normální holka, nebyla jsem
když to řeknu blbě, nebyla jsem Romka, neměla jsem ani rodiče Aziaty, nebyla jsem nějak jako vzhledově, jsem jako nevybočovala, možná ty krátké vlasy, které potom tomu dost přidali, tady tý šikaně, ale jako nebyla jsem úplně nějaká taková jako vypíchnutelná, nebylo to prostě na mě úplně jasný, že jako jo, ty seš divná a tebe budeme šikanovat. Každopádně základka byla peklo, já jsem rodiče se mě snažila jako dostat i nikam jinam. Snažila jsem se o přijímačky na víceletý gympl, to nikdy nevyšlo, já prostě vždycky úplně šíleně spanikařila před tím testem a byla jsem hrozně namistrovaná, jak to zvládnu a jak jsem strašně chytrá, protože mám jedničky samý a nezvládla jsem to, takže to bylo docela jako, to bolelo. Ale jakoby pravidelně jsem měla třeba v zimě, jsem měla banán v kozačkách, rozmačkaný, že jo, takže jsem šla v pantoflích domů, což nebyl problém, že jsem to měla 200 metrů. Ale v tu dobu jsem jakoby za to byla, nechci říct ráda, ale přišlo mi to, že je to na mě strašně zajímavý. Že se mi tady ty věci dějou a že je to hustý a strašně jsem brečela samozřejmě a furt jsem nechápala, co se děje a proč se to děje. Ale normálně tady tu scénu s tím banánem si prostě pamatuju, jak jsem šla domů a šla jsem v těch pantoflích, čemu se jako nemusela, mohla jsem si vrazit tu nohu do té boty s tím banánem, no a prostě jenom by to bylo nepříjemný, ale mně přišlo, že jako, že jsem ten trpící člověk a že když trpíte, tak vás to zoceluje a takhle, prostě trošku vymletá jako těma filmama a seriálama, ale každopádně ta šikana, to, že vás vlastně vyčlení z toho kolektivu a vy se tam strašně, já jsem se strašně snažila do ní dostat, já jsem hrozně chtěla být v té partě těch oblíbených, ale já tam být nemohla, protože já milovala čtení, já jsem veškerý volný čas trávila buď to na kroužkách nebo v knihovně, fakt jsem tam byla pečená, vařená a milovala jsem číst příběhy a vymýšlet si příběhy a hrozně moc jsem si vymýšlela a bavilo mě to. No a všichni samozřejmě jako chodili buď to ven, nebo posedávali jako za jakoby po škole, za školou. A já jsem tam tak nějak jako nechodila, pak jsem zase chodila jako a vysedávala jsem tam s nima, a pak jsem zase nechodila, protože mě to nebavilo a byly to keci hrozný. Takže samozřejmě, když jsem tam pak zase přestala chodit, tak jsem byla číslo jedna na pomluvy a pak jsem tam zase přilezla a vlastně jsem tam přilezla, že jo, tak mi to dávali sežrat. Takže tak a já jsem prostě byla jiná, já jsem šla absolutně proti proudu, jako byla jsem šprtka, měla jsem samý jedničky, bylo mi to úplně jakoby jedno, furt jsem se hlásila, byla jsem strašně chytrá, hrozně mě rozčilovalo, když byl někdo chytřejší než já, nebo když se jakoby, když ho vyvolávali častěji, tak to jako ne, že jo. No jako docela, jako byla jsem napřed držku, no asi. Každopádně teda milovala jsem knížky, milovala jsem fantasy knížky, žádnou červenou knihovnu, to mě vůbec nebavilo, ale fakt vůbec. Takže to holky četly, že jo, třeba já si pamatuju do teďka jako Vejce vejci, jak to byla prostě strašně oblíbená knížka, anebo nějaký jako Anna a kůň, nebo já nevím, prostě knížky s koněma a zamilovaný knížky mladých holek a mě to vůbec nebavilo, jsem nechápala vůbec jako o co jim jde a proč to dělají. A hlavně všichni poslouchali Avril nebo Simple Plan a já poslouchala Enyu, Kabáty a Eminema a absolutní mix, ale v té době se nosilo, že prostě musíte poslouchat Enyu nebo Simple Plan, nebo musíte je milovat hlavně jakoby jednoho z nich určitě, a nebo Pink, možná v té době frčila i Pink, vím, že frčila každopádně Avril, no a já prostě poslouchala Enyu. To bylo dobrý, no, to bylo hodně mimo, no, ale prostě poslouchala jsem jí, protože jsem jí měla ráda a tečka nazdar. To jsem jí sem nosila tričko s Pánem prstenů se Sauronovým okem a všichni nosili jako cool věci a já jsem nosila Sauronovo oko, protože to bylo hustý. Ale zároveň jsem jako nezapadala do těch jako nerdů nebo do tady těch jako, jak to říct, nechci říct fantasy lidí, ale gotik jsem nebyla a takhle. Byla jsem prostě úplně neškatulkovatelná, což byl problém, protože jsem jako nikam nepatřila. Takže tak, takže tolik vzpomínek na základku a možná část střední. Ale tam už to bylo trošičku něco jiného a zpátky k tématu, o kterém jsem chtěla mluvit, a to je teda extrémní empatie a přicitlivělost. To se se mnou táhne fakt od nepaměti a je to, musím říct, že částečně to fakt
prokletí. Protože já jsem schopná se rozbrečet kvůli třeba v čele nebo i vose v autobuse, protože je mi strašně líto, jak tam lítá a naráží do toho skla a nikdo ji nepustí ven. A vím, že ji zabijou za chvíli třeba. Je mi strašně líto a ten osud mi přijde hrozný. A takže já mám tady trošičku, jako nevím, jestli je to taková trošičku částečně psychická porucha, ale tohle mě fakt ničí. Na druhou stranu ta empatie, jako být empatik je podle mě skvělý. Je to fakt super, protože jste člověk, který se dokáže vcítit do někoho jiného a dokáže mu pomoct. Dokáže prostě na to, pokud Bůh dá, tak i objektivně nahlídnout. Empatie je dobrá věc, ale ta extrémní, dejme tomu extrémní empatie a přecitlivělost je opravdu trošku, jak to říct, je to prokletí, no, trošičku. Já mám hlavně slabost pro zvířata, to úplně vždycky. Mě nějak jako třeba, když jde ve filmu o dítě, tak to mě je úplně jedno, ale jakmile v tom hraje roli pes, kočka, vůň, koně moc nemusím, ale prostě brečím a jsem do toho hrozně zainteresovaná a ničí mě to. A mám pocit, že to je kvůli tomu, že vlastně zvířata za sebe nedokážou mluvit, že je to něco, jako se stalo mně, že já jsem byla taky malá a nevěděla jsem, co se děje a nedokázala jsem vlastně za sebe mluvit a neřekla jsem nic. A myslím si, že možná proto jsem tak jako přecitlivěla na ty zvířata, protože extrémně, hlavně na ty, co jsou opuštěný v útulcích nebo týraný a takhle, protože jsou sami a mě jich je hrozně líto. Jo, kapesník. Protože není nic horší, než být sám. Podle mě je to úplně to nejhorší, když jste, ne sám jako sám, třeba teďka jsem sama, když tady nikdo není, ale sám jako opuštěný, když máte pocit, že vlastně vám nikdo nerozumí, když nemáte kamarády, když, já nevím, nedej bože, nemáte rodinu, nebo máte pocit, že vám rodina nerozumí a jste si vlastně odcizený, tak to je pro mě úplně to nejhorší, co se vám může stát. Protože jste sami a jste najednou na všechno sami a to je člověk stejně celý život jako na všechno sám, prostě stejně se vždycky jako je sám. Ale má pocit, že za sebou někoho má. A já za sebou mám rodinu a to jsem za sebou měla vždycky a vždycky prostě mám úžasný rodiče a bráchu, ale já jsem se prostě cítila sama. Možná kvůli tomu, že jsem měla tajemství, který jsem jí nemohla říct a bylo to podvědomí, ale prostě cítila jsem se sama. A teďka ještě s tou šikanou nebo s tou absencí kamarádů, to bylo prostě na hovno, hrozně. Takže proto jsem asi takhle jako přecitlivěla na ty zvířata. A je úplně vlastně jedno, jestli je to trpící zvíře v savaně, nebo v útulku, nebo jestli to fotka pejska, jak se ho někdo bere z útulku, tak to já stejně brečím. Jako dojetím, ale brečím. A vím, že tady to má spousta lidí, to jako není vůbec nic divného a špatného, ale nevím, kolik lidí brečí kvůli včele v autobuse, no. A prostě, to prostě tak, no. Prostě mám pocit, že vím, jak se cítí a brečím za ně. No a to je asi dneska všechno. No, protože myslím, že to video má asi 20 minut. Nevím. Lidičky, takže takhle za mě je to všechno. V druhé části si asi povíme něco o tom, kdy já jsem se jako dostala k tomu to řešit. K nějaký jakoby první psycholožce, to ne, což nebyla psycholožka, ale byla to jakoby vědma, nebo já nevím, jak se jim říká. A k tomu, proč jsem se cítila a řekla si, že jsem coura a tak. Takže to je pro dnešek všechno. Když tak mi dejte vědět, pokud jste se v něčem takovém našli, nebo poznali třeba někoho jiného. A já budu moc ráda, já vám strašně moc děkuju za ty zprávy, co mi pořád chodí. To je úplně úžasný, fakt je to hrozně hezký a já si toho vážím.
protože vlastně jsou to fakt vždycky pozitivní reakce a to je skvělý, to je fakt skvělý, že člověk ví, že dělá něco, co má smysl, takže tak. Tečka, čau, ahoj, díky, že jste to dokoukali až sem a já se na vás budu těšit teda příště. Příště by mělo být video o asi bezodpadovém životě, nebo o omezování odpadů v životě, ať prostě opravdu furt neřešíme jenom tohle, protože vím, že spoustu lidí to nezajímá. Zajímalo by na odlehčení i třeba něco jiného, tak vám řeknu tohle teďka nějak jako suma sumárum, když shrnu, jak jsme to teda, jak to žijeme dál po tom bezodpadovém dubnu a třeba vám to taky s něčím pomůže zase úplně jinak. Takže tak, takže ahoj.